Tady no. Den druhý. Můžete se podívat, jak to vypadá. Tady zbytky od včera. Vevnitř jsou ty bíra, jo. Jdem se podívat. Zajíčku dveře. Otevřeme. Vstup do říše divů našich. No jo. Zavřeme, aby se nevětral. Tohle je náš bunkr. Ještě si můžeme dát A náš bar, pánové. Sledujte. To vypadá bar. Sledujte. Kamínka. Kamínka, no. Sice občas kouřej, ale to se vsákne. No, dej si bírečko. Tamhle máme zbytky od včera. Takhle to vypadalo včera. Letí bíra.